Vítejte tady u dalšího videa z CSK. Tentokrát to bude takovej quick opening, neboli rychlý opening těchto autograf kapslí, které jsem si koupil. A tak nějak jsem se rozhodl, jako že ty autografy neotevírám, takže si zkusím sehnat screama, jenom tak pro profit. A už tady rovnou začneme tady tou bednou, já to nebudu vůbec zdržovat, ať je to video co nejkratší, jako protože toho moc nemám a zase tak expensive to není, vidíte, dostali jsme screama. Ještě kdybychom ho dostali ze všech ostatních, no bude to dobrý. Tahle ta samolepka stojí 21 euro. Ne 21, ale 1 čárka 20 euro, takhle jsem to chtěl říct. Takže pěkný profit, otevřeme hned další. Kdybych dostal dva z těch obyčejných beden, tak bych byl úplně šťastný. RPK, tak toho zrovna nemusím teda, ale to už jsem říkal ve spoustě jiných videí. Tak, dalšího otevřeme screama, prosím. Viď Gabe, ne ty hajzle. Shox, vedle Scream, Shox je dobrý, to obhru. Scream lepší, ale Shox dobrý, takhle. Tak, tady poslední, ještě teďko jednoho by jsem chtěl. To by byl fakt rád. Tak uvidíme. Smith vedle Screama opět, takže Smith je můj oblíbený hráč, takže se nezlobím, ale samozřejmě jsem chtěl toho Screama. A teď si otevřeme tuto a tuto, ještě tady by měl být, jo, najdeme ho, tady je, ono to je špatně vidět, ale je tady. Takže jako víte, že šance, že ho dostaneme, je fakt malá, takže to nebudu ani nějak hypovat, prostě to otevřeme a může se to stát, že ho dostaneme. Přijeli jsme RPK, dostali jsme Chris J, myslím si, že tohle samolepka je taky dražší, vedle jsem viděl, že byl Kenny S, což by bylo taky pěkný, ale ježiš, to je hrozný podpis, to jsem ani nevěděl, že má takovýto podpis. C, H, J, I, J, nevím, nevyznám se v tom, to je zajímavý podpis každopádně. A tady máme Screama taky, takže to rovnou otevřeme, budeme doufat v to nejlepší, ale moc tomu nevěřím. Tak, hej Nika, prosím, ten je taky hodně drahý. Tak to je paráda, dostali jsme docela dobrý to. Dobrý samolepky. Když se na to podíváme, já to tady smažu. Profit, profit. Profit. Třikrát jsme profitovali ze šesti. Možná i s tím Shoxem jsme profitovali, já pořádně nevím. Ale každopádně vám děkuji, že se na tohle video podívali, můžete se nechat cokoliv jako vždycky a u dalšího se uvidíme, takže se mějte a čus.